to zase? Můžu se jí zase. Teďka pojď. Dítě, tanička je taká slušná, já jsem taká, taký blé. Jsem taký ulavl. Tak pomaly jde, to je úplně hrozné. Auto repair. Když dáváš toho XXXX, tak jdeš rychlejší. Žádné auto vám tu nedokolí, ne. Vidíš, jak je krásné? Auto. Máš pravdu na to jedno. No, já se nespolíhám na auto. Ah! Bacha, vybušniny. Já tam jsem? Co se děje? Aha, spadlo to. Ono to spadlo. Spadlo mlíčko. Okolí auto. Tučka zbyt. Jak mám rádu. Co bojíš? Ne, ho napodobňuje. Jak jsem s tím pomalá, chlodza? Ako jsem s tím pomalá, chlodza? Zbij ho. Vypad si chcou vědět, jak ho zbiješ. Kolesko. Aby jak mám... Huste, aby jak mám předělal to. Já jsem Angel. Na išel Harry Potter. Harry Potter. On to bývá. Bezdomovec. Hej, uji. A teraz uděj. A proč to žene auto nejde? Ide. Ale ten ho nezobláva. Ano, to krásné autíčko, vidíte? Ale si koupíš rozku, kdyby dospěla. No, nekoupím, já si chcem koupit BMWčko. Ne, ty budeš chodit pešo, bo si to nezabrala Ačko. Ačko, auto! Jej, tunel! To vzera jak v Brně teraz, fest. Čekaj, ty v Brně? Nikdy nevíš. Ukážu ti, kde jsou samé motorky. Já idem za tým N-kom. Tam se nikdy nedostaneš, Tania, to víš. Prečo? A, daj si mapu. Šipka. Ona nechce. Ani. Tak dobře, tak jdu někam jinam. Ale dobré. Tu můžeš. Máš ještě 3 minuty. Ještě 3? Mhm. Jak by bylo po schodách. Co tam je napsané? Čekaj. Edit. Smoke free. Počkej, daj to tu. Kde to zatojíš? Fajčiť. Tak zpojčiť. Vůbec jak skáče. Auto! Zmrzlinářské auto zabere na cenanukové. Nie, to zmrzlinářské. Tak na nukové, alebo nákladné auto zabere, ten ja, vidíš? Počkej, stop, aké to je? To není zmrzlina vôbec, to je nejaká šunka. Čipsy! Nie, to sú, ano, cestoviny. Cestoviny? Ano. Bír, pivo. Zabere si to. Pivo, to je, vidíš, bír. Tania, zober si to auto. Zober si jeho. Jaké šrotky. Tu jsou. Šrotka. Jestli po 2 minuty, já jdem já. To není nebo to ten ujko, kterou jsme předtím prenesli? Ne, on měl černou mikinu. Další auto, chodte na něch pozrieť. Uchanil. Nie, tam bolo ešte krajšie auto, Tania. Erko, keď mňa pôjdu poliši. Poliši tu nežijú. Tu sa pozrie na tamtie auta. A, čo? Na tamtie auta sa pozrie. Koliesku, koliesku. Ja viem, ako sa šoferuje. No choď tu a pozrie sa na tamtie. Bagder? To čo je Bagder? Neviem, ale pozrie na tieto auta, čo tu sú. Ja, počkej. Tam. Hej, chod na nich pozrieť. Ja nerada šoferujem auta. Počkaj. Tak šoferuj. Ja nechcem šoferovať. Co mám, hej? Dopredu idem takto? Takto. Poznáte auto tam. Na tanke! To je special. Choď rýchlo a... Prešla si červenú! Nina, tu poši... Nech ti vyletí kapota. Nina, tu poši nežijú, takže môžeš si... Naozaj, kde chcem.
A zabijať ľudí? Áno. Hej. Ja tu niečo poveši. Choď. Ale nie som slušný človek. Prečo? Lebo som. To sa tak hrozne šoferuje, tak kto postavil tie cesty, akože? Fajne sa šofer. Vidíš, mohla si zobrať maška moša. Som zapierala, hej? Trápne mi to je. Aj taký mala by si bola zaučička. Vidíš, idú tu auta? Vidíš, ona idú tu auta? Tak už má. Jej, ďalší kamoš, vidíš? Mám pocit? To som skoro nedala. Jej, a to ešte kolo točo. Tu nás sa do čoho stavia. Chodím do druhého mesta, tam je to modernejšie. Toto je husté, lebo to nie sú Paríži. Hej, ty čo tu stojíš? Peniažky máš. Zober si prachy. Tane, prachy si zober. No, pošiel. Už letí. Už není, palí mi tie. Oh, ide pozrieť.